světnici teplo u kamen. V krbu se cítí stará, pozimuje, děvčata předou mě kýle. Čočce a vrč můj kolobrátku, ejhle adventu již na krátku, a blízko blizoučko štědrý den. Mílo tě děvče ti přísí, mílo za smutných zimních večerů. Neb nebude dávno její dílo, tu pevnou chová důvod. Čočce a vrč můj kolobrátku, však je adventu již na krátku, a přede dveřmi štědrý den. Hoj ty štědrý večere, ty tajemný svátku, cože komu dobrého neseš na památku? Hospodáři štědrovku, kravám po výslužce, hrachu jeho družce, ovocnému stromoví, od velčeho se kostí, a zlatnosti na stěnu, tomu, kdo se postí. Hoj já, mladá dívčina, srdce nezadané, mě na mysli jiného co stane. Podle sem a podle sem, na tom panském stavě, tulí vrby stařeny, sníh na šedé hlavě. A přijítí se v půlnoci, šimlně pochodní, to se mi se zivýho vyhladí. Hoj mi půlnoc neleká, ani liché vědy, půjdu vezu se kerm, zasekám ty ledy. Nahlédnu v jezero hluboko, milému se podívám pevně okem v oko. Marie Hana, věděna milá, pan jak jarní růže květ, která by z obou milejší byla, nikdo nemůže rozumět. Nastala půlnoc všech nocí máti, půlnoc po štědrém večeru. Na mladém sněhu svěží sopů znáti, odepři přímo k jezeru. Ta jedna klečí nad vodou líčko, ta druhá stojí vedle ní. Hano, Haničko, zlaté si klíčko, jaké tam víc? Ach, vidím domek, ale jen všeře, jako co Václav oddává. Však když se jasní, ach, vidím dveře, ve dveřích mužská postava. Na těle kabát, zelený pevné klobouk na stranu. Znám jej, znám, na něm ta chytka si dostal ode mne, můj milý Bože Václav sám. Vyskočí, srdce jí bije, ta druhá přikleká vedle ní. Zas Bůh má, milá zlatá Marie, jaké ty vidíš vidění? Až vidím jednoho plna, mého zapíjeného, červená, zlatý svět se to, já se mi být v kostele. Je to černá, nesmyslí, však již se rozeznívá, to jsou družičky a mezi ní pro Boha, rakeč, černý kříž. Nastala zima, mráz obnažuje, světnici teplo u kamen. Krbu se cítí, stará polehuje, děvčata zase předou ven. Srdce a vrč můj kolobrátku, však je z adventu zase na krátku, a nedaleko štědrý den. A ty štědrý večere, nocí živoplodné, když si na tě vzpomenu, srdci mé to vodné. Seděli jsme také tak loni pohromadě, a než rok se obrátil, dvě nám chybí v řadě. Jedna hlavu zabito, košilič vyšije, druhá již tři měsíce v černé zemi hníje, ubohá Marie. Seděli jsme také tak, jako dnes a včera, a než rok se obrátí, kde z nás nechceme. Pojďte a vrč můj kolobrátku, všechny pojď ve světě jen na obrátku, a život lidský jako sen. Thank you.